was waiting for ya, but it's okay. I said I'm trying to pull up on ya, I'm headed that way, and I'm like. Dobré ráno. Dnešní ráno je obzvlášť dobré, protože jsme tady uprostřed ničeho s naším karavanem. Já už jsem vám natáčela vlog, který jsem včera ukončila, protože to bylo vlastně 3. den a nechtěla jsem, aby byl moc dlouhý. Takže tohle je vlog číslo 2. Jsme pořád s karavanem a dneska jedeme do Šiklandu, kde strávíme celý náš den. Kdybyste nevěděli, co je Šikland, tak je to nějaký velký přírodní zábavní park. Je to jakoby western, prostě Texas baby, jo. Byli jsme tam včera na ohnivý show a to bylo fakt moc fajn, ale byla už tma, takže jsme toho moc neviděli. A dneska je světlo, takže to bude takový lepší, no. Takže my si jdeme udělat svoji hygienu a potom pojedeme. Právě teď jsme se rozhodli, že se přesuneme tamhle na druhou stranu, protože, nevím, můj brácha s tátou chtějí chytat ryby, takže proto asi. A to je vlastně všechno, proč se tam chceme přesunout. Už jsme se přesunuli a podívejte, jak je to tady krásný. A tady se můžou chytat ryby a předtím jsme byli tamhle nahoře. Lidi, my jsme teďka trochu ve spěchu, protože jsme měli odjíždět v 10 hodin, protože táta chce stihnout program, který je od 11:30 a cesta tam trvá nějakých 40 minut, tak to chtěl stihnout, protože se na to táta chtěl podívat. Akorát, že 10 hodin je za 4 minuty. My jsme v pyžamech a teprve teďka děláme karavan, protože jsme jeli, že jo, o tam teď sem. Nejsme na snídaní, není nic. Já tady mám výhodu, že jsem si už vyčistila zuby a jenom se jako převlíknu. Takže jakoby já jsem v pohodě, já nesnídám, jo. Ale oni snídají, takže musí trošku jako přidat. A navíc musíme ještě umýt nádobí. Lidi, takhle vypadá náš super záchod a nejlepší na tom je, že tady je zrcadlo, takže se prostě vidíte. Tady je zásuvka na moji super žehličku. Je tady sice malý prostor, ale jako miluju to. Lidi, už jsem si vzala i moji taštičku, chtěla jsem se teda nemalovat v autě, ale stíhám to teďka, takže se rychle na sebe něco hodím. Dáme úplně nějakou super transition. Ne, to bylo špatný. Transition lidi. Mám si kde namočit houbičku, takže se musím spolehnout tím, že jsem si to udělala prstama. Well, anyway. Does it look bad? Přemýšlím, jestli si vezmu tu čelenku, nebo ne. What do you guys think? Jo, a každopádně už je 10:30, takže nevím, jak to chceme zvládnout, ale jako jo. Sláva výletu, už jsme tady, už jsme tu. Za 2 minuty nám to začíná, takže nevím, jestli to úplně stíháme, jo, ale jako jsme tady už. Tati, ano. Dej mi recenzi na to divadlo, jak se ti to líbilo. No, nebylo to špatný, ale spokojen na Stříbrném jezeře to kromě názvu nemělo společného vůbec nic. Takže matení zákazníků. Jako lidi, to, že jsme tam pospíchali, ať to stihneme, tak nevím, no. Ale jako dobrý, jo. Mohla jsem tam hrát taky třeba. Dáte mě sem na tábor. No, oni tady jim chcípnou ostlit, potřebují. Lidi, dostali jsme langoše a koukejte, já tam mám motýlka a mamka tam má kočičku. So cute. Já vám dám taste test. Jak šopina. Myslím, že nemlskej. A teď vám dám ASMR. Nemlskej. Nemlská. Lidi, toho langoše jsem nesnědla, protože nevím. Každopádně nevím, co budeme dělat, jo. Máťa chce jít na nějaký motokáry, autíčka nebo co. Platí se tady nějakýma žetonama a my máme VIP vstup, takže jsme dostali 12 žetonů. Takže uvidíme, no. Jezdí tady vláček, ale na něj prej nepůjdem, protože je prej blbej. Takže tak. Máme 1 hodinu, teď jsme koukali na průvod, šli tam se zvířátkama. Teďka tady bude nějaká velká westernová show nebo něco takového, tak na to se podíváme. Ale nejdřív, jak máme ty VIP vstupenky, tak máme nějaký welcome drink, takže jdeme si pro welcome drink. Lidi, chcete vidět náš super welcome drink? Na zdraví. Zdraví. Fuj.
táta je profesionální natáčeč a já vám tady dám super taste test tam toho Café Houseu. Máme tady matcha dort, budu dělat jako, že už jsem ho nechutnala, protože tady někdo neuměl zapnout kameru. A teď ledové kafe se zmrzlinou. Já jsem zasekla zmrzlina. Dohromady tomu dávám 2,7 z 10. Máme 3:30 a už teda jdeme pryč a jdeme teďka do krámu nakoupit nějaký věci a potom už budeme celou dobu jenom u karavanu, budeme hrát hry a takhle. Jak jsi to užila? Mně se to líbilo, asi nejvíc teďka poslední hadi, takže já jsem spokojená. Jo. Tak jsme dom z výletu a i z nákupu. Já jsem spoko a teďka prostě dáme chilec jenom lidi. Lidi, koukejte, co mám k večeři. To je pizza, ale jakoby jako tortilla. Spálila jsem se. Na tomhle jsme dělali naše super tortily a tátovi se úplně spálila a moje je taky trošku. Welcome, už jsem zase tady v naší super koupelničce a teďka se jdu odlíčit, abych potom už to nemusela řešit a musím si vyčistit nostril, protože i když ho mám už skoro 3 měsíce starý, tak jako stejně si ho čistím pořád, protože nevím, jak dlouho se má čistit, ale jakoby včera jsem na to zapomněla, takže mám deprese z toho. Budíš světlo! Teďka mi došlo, že já jsem vám vlastně ani nedělala jako room tour našeho karavanu. Ale ono tady jako není nic k vidění, já vám to klidně potom ukážu, jo, ale ono je to fakt jako jenom postav. Takže takhle teda vypadá náš karavan. Tady když přijdete, tak tady jsou takové židličky, nebo jakoby sedačky a stolek, který se potom dá rozložit a tam spím já s bráchou. Tady nahoře jsou potom skřínky, tady potom je záchod. Fakt jako malinký prostor, ale jako who cares. Tady pak máme kuchyňku. Tady, když se tohleto zvedne, tak tam je potom prostor na to umyvadlo. A tady, když se tohleto zvedne, tak tady jsou potom sporáky. Tady má být lednička. Ne, tady zrovna ne. Tady to je lednička, která neledničkuje, takže ji máme jako skříň. Tady je jedna skřínka, šuplík, tady je potom rodičů postel, která se neskládá a tady jsou nahoře zase skřínky a tady potom je jedna takováhle, kde jsou ručníky a věšáky a máme tam třeba i hry. A to je všechno. Jako občas tady zápasíme s tím prostorem, ale dá se to zvládnout. Když jsem teď vylezla ven z karavanu, kde jsem vám natáčela náš krásný karavan tour, tak maminka mi řekla, že má problém s tím, že vám to natáčím, když je tam bordel. Ano, přesně tak. Ona nemůže počkat, až to bude uklizené, ona to musí natočit takhle, jak je to zaprasené. Tak jsem jí říkala, že vy to tak máte radši. Lip filler. Jako na tohle to zapomeň. Jako. Já budu takhle. Dick pic, ani náhodou. Dick. Dobré ráno. Dnešní ráno není moc dobré, jako vyspala jsem se dobře, to jo. Nevyspala jsem se tak dobře jako včera, to za prvý. A za druhý je zima. Tohle prostě vůbec nefeeluje, jako že je léto. Jako absolutně ne, ani sluníčko nesvítí. Podívejte na to prostě. Úplnej hnus. Ale dneska naštěstí už jedeme domů jenom, takže budeme většinu času v autě a potom jedeme nakupovat, jak jsem říkala včera, tak jako to je v pohodě. Ale jako kdybychom dneska měli jet na nějaký... vysvětlo! Kdybychom dneska měli jet na nějaký výlet, to bych asi nedala v téhle zimě. Domov, sladký domov. Já se jdu převlíknout, protože smrdím. Já bych vám dala nějakou úplně super převlíkací transition, ale vy nevidíte můj outfit, jakoby, takže to je stejně jedno. Ale tak stejně uděláme super transition, jo? Koukejte. Krámen hranolek, jo?
koukejte na tuhle super kabinku. Tady přijdete a takhle se můžete zavřít. A nikdo vám tu koukat na vás nebude. A to bude z dnešního vlogu úplně všechno. Já díky, že jste se koukali. Doufám, že jste si ho užili. Můžete mi do komentářů napsat, jak se vám to líbilo. A vidíme se příště. Bye!